Jaro je tady a s ním i sezóna pražských přívozů. Obliba tohoto způsobu přepravy stále stoupá. Jen za loňský rok překročil počet přepravených osob 500 000. Podle Tomáše Prouska z odboru městské dopravy na to má vliv i dopravní společnost Pražské Benátky, která se rozhodla nahradit dosavadní přívozy za palubová plavidla. To znamená ten přímý přístup, dá se říct bezbariérový, mezi molem a plavidlem výrazně pomáhá cestujícím, kteří mají nějaké pohybové omezení, ať jsou to starší lidé nebo třeba děti. Zjednodušila se přeprava kočárků, což je významný prvek například v přívozu právě v troji, a nebo přeprava jízdních kol. Tak přívoz využívám asi tak jednou týdně a v podstatě proto, protože je zavřená lávka přes most. Je to zajímavé pro děti, třeba když tam jsou labutě na druhé straně. Jela jsem nedávno, protože je zavřený teďka ten železniční most. V letošní sezóně se ale dá očekávat ještě vyšší zájem o přepravu osob přívozy. Důvodem je využití plavidel v místech, kde byly zrušeny pěší lávky. Na přívoz P5 teď na sezónu nasazujeme 2 lodi, tak aby ve špičkách byl zajištěn co nejkratší interval 10 minut pro to spojení místo lávek a současně tam byla dostatečná kapacita. A přívoz P8, na kterém pluje zatím plavidlo s kapacitou 25-28 cestujících, což se už ukázalo v některých teplých víkendech jako nedostatečné. My v současné době připravujeme větší plavidlo, které by mělo tuto narůstající tendenci pokrýt. A přívoz P5 bude provozován na 4 přístavištích, aby se zlepšila dopravní obslužnost levého pravého břehu, ale zejména i obslužnost Císařské louky. Linky P5 a P8, které slouží jako náhradní doprava za uzavřené pěší lávky, jsou zdarma. Na ostatních linkách platí běžný tarif pražské integrované dopravy. Kristýna Svobodová, Televize Praha.